Před více než 30 lety si obyvatelé Evropy začali uvědomovat, že sebedokonalejší technologie nedokáží nahradit životodárné působení přírody. Vznikla potřeba přírodu chránit. Nejúčinnější metodou se ukázalo zřizování chráněných území. Příroda nezná státní hranice a brzo začalo být zřejmé, že čím větší je území, na kterém se uplatňují podobné principy ochrany přírody, tím vyšší je jejich účinnost i přínos pro člověka. A právě z této myšlenky vznikla v Evropské unii soustava chráněných území, nazvaná Natura 2000. V České republice se začala Natura 2000 připravovat dávno před vstupem do Evropské unie. Výsledkem několikaletého úsilí stovek odborníků je více než 900 ptačích oblastí a evropsky významných lokalit. 14 z nich bylo vybráno, aby se v nich vyzkoušely modelové přístupy k ochraně přírody i ke komunikaci s místními obyvateli. Podívejme se společně do jednoho z nich. Celá staletí přetvářel člověk krajinu na středním toku řeky Berounky. Hustě zalesněný a obtížně přístupný kopcovitý terén, protkaný sítí údolí, potoků a řek, to vše člověka omezovalo v jeho působení na krajinu. Velkou úlohu ve vývoji území sehrála i obliba českých panovníků využívat zdejší hluboké lesy k lovu. Toto účelové využívání krajiny bylo její nejlepší ochrana. Křivoklátsko tak bylo ušetřeno intenzivní kolonizace a jeho další vývoj byl úzce spjat s přírodními vlivy, které dodnes utvářejí jeho podobu. Harmonický vztah člověka a přírody napomohl vytvořit ve střední Evropě ojedinělou krajinu s nevšední druhovou rozmanitostí. Flora Křivoklátska je velmi pestrá. Najdeme tady více než 2/3 známé květeny Čech. K výjimečnosti Křivoklátska přispívá i bohatá fauna. Hnízdí tady více než 120 druhů ptáků. Pro 8 ptačích druhů byla v roce 2005 vyhlášena tzv. Ptačí oblast Křivoklátsko, která v rámci Evropské soustavy chráněných území Natura 2000 pokrývá asi polovinu jeho rozlohy. V prvních teplých jarních dnech se v kamenitých sutích na úbočích skal objevují plazy. Na Křivoklátsku najdeme 7 z 8 druhů, které se vyskytují v České republice. Lesy pokrývají více než 60% území Křivoklátska. Zastoupení 84 druhů lesních dřevin je evropským unikátem. Na Křivoklátsku byly do národního seznamu soustavy Natura 2000 pro výskyt zachovalých přírodních stanovišť navrženy celkem 3 evropsky významné lokality. Národní přírodní rezervace Vůznice, Národní přírodní rezervace Týřov Ouporský potok a Lánská obora. Hluboce zaříznutá koryta menších potoků svádějí vodu z lesnatých svahů Národní přírodní rezervace Vůznice do údolí stejnojmenného potoka. Na ploše necelých 500 hektarů tady najdeme pestrou škálu lesních společenstev, dubohabřin, suťových lesů, bučin, jasanovo-olšových luhů,
i vegetaci skal a sutí. Pro skokany hnědé je časné předjaří dobou námluv. Do mělké vody tůněk v těsné blízkosti Vůznického potoka kladou rosolovité zhluky vajíček. V zahloubených údolích podél potoka vyrůstají údolní luhy, ve kterých dominují jasany a olše. V předjaří se z koberce spadaného listí prodírá vzácná houba šarlatovec nachový a objevují se první jarní květy, podbílek šupinatý, kopytník evropský, křivatec žlutý a vzácné porosty bledule jarní. Strmé svahy ve spodních částech údolí, kde je dostatek vlhkosti a živin, osidlují suťové lesy. Na teplejších svazích vyrůstají dubohabřiny. Stejně jako ostatní lesy jsou i dubohabřiny nejkrásnější na jaře, kdy ještě před olistěním stromů rozkvétají pestrými porosty jaterníků a sasanek, které později vystřídají mnohobarevné porosty dymnivky duté. V časném předjaří můžeme na březích Berounky rozvodněné jarním táním pozorovat skupinky pasoucích se muflonů. Nacházejí tu dostatek potravy. Později se ztratí v hustých lesích a setkání s nimi budou výjimečná. Další lokalitou evropského významu je Týřov-Oupořský potok, která zahrnuje stávající národní přírodní rezervace Týřov a Velká Pleš s okolními porosty na ploše téměř 1350 hektarů. Je navržena k ochraně dubohabřin, suťových lesů, bučin, jasanovo-olšových luhů, teplomilných křovin, ovsíkových luk a vegetace skal a sutí. Oupořský potok je útočištěm nejsilnější populace raka kamenáče na Křivoklátsku. Bučiny tvoří většinu lesů na Křivoklátsku. Převládají v nich buky doplňované habrem, dubem nebo jedlí. V bučinách vyrůstá brzy na jaře kyčelnice devítilistá, která se dostala do znaku chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko. Rozložité buky a duby poskytují mnoho příležitostí pro hnízdění ptáků. V dutině po strakapoudech hnízdí kulíšek nejmenší. V rozsoše vysokého buku ukrývá své hnízdo plachý čáp černý. Lesní tůně a rybníčky jsou domovem mnoha druhů živočichů, z nich některé jsou zařazeny mezi celoevropsky ohrožené. Čolek horský je běžnějším druhem, obývá klidnější části potoků a malé tůňky. Vzácnější čolek velký dává přednost spíše větším a hlubším nádržím s dostatkem úkrytu. Kuňce žlutobřiché naproti tomu postačují jen malé a mělké vodní nádrže. V květnu se suťové lesy v údolí Vůznice a Oupořského potoka zahalí do světle fialového hávu a sladké vůně porostů měsíčnice vytrvalé. Doubravy se na Křivoklátsku vyskytují na výše položených místech, která už unikla ze stínů chladnějších údolí. Osluněné staré duby lákají mnohé vzácné obyvatele z říše hmyzu. V Národní přírodní rezervaci Velká Pleš probíhá od 90. let systematické sledování vybraných skupin organismů. K důležitým indikátorům změn v přírodním prostředí
patří bezobratlí živočichové. K jejich odchytu se používají zemní pasti. Směrem k vrcholkům jakoby se jednotlivé duby od sebe vzdalovaly a samotné stromy už nedosahují mohutných rozměrů. Půda je zde mělká a mezi řídce rostoucími zakrslými duby je více keřů. Bezlesým plochám na vrcholech kopců se na Křivoklátsku říká pleše. Tahle společenstva tady vznikala po dobu dlouhých staletí a jednak vlivem toho, že tady je velice nízký půdní profil a jsou tady extrémní podmínky, pokud jde o teplo a o sucho, takže ten les je okolo je přirozeně mezernatý a tady už se vlastně neudržel a vytvořila se tady tahleta travní společenstva. Jsou velice cenná, protože je tady celá řada teplomilných květin a to společenstvo je takový specifický. Křivoklásko bylo historicky vždycky pod obrovským tlakem zvěře a tyhle formace se vlastně pod tlakem té zvěře utvářely. Teď je tady určitý takový problém mezi lesákama a mezi ochranářema, pokud jde o toho muflona. Muflon samozřejmě není původní zvěří. Muflon je zvěř, která tady byla vysazená v roce 1935 a je tady už teda 70 let. Za tu dobu tady zdomácněla a muflon vždycky ovlivňoval tyhle lokality. A ovlivňoval je tím způsobem, že vlastně vypásá ty formace travní tady, ale dělá i určitou službu dobrou, protože drží při zemi i ten útok těch dřevin, které na tyhle lokality nastupují, zejména to keřové patro, trnků, hloch a podobně. V současnosti probíhá výzkum vlivu zvěře na křivoklátské pleše. Historie křivoklátských pleší není úplně jasná. Každopádně dneska víme, že bez vlivu zvěře by asi postupem času zanikly. Problém je v tom, že se tady vyskytuje zvěř nepůvodní, zejména mufloní, a ta pro tyhle lokality není úplně vhodná. Je to dáno tím, že muflon vytrhává vegetaci, sešlapuje ji a ničí. Každopádně ale zvěř tady zachována být musí, ale původní, to znamená zvěř jelení a srnčí. Abychom mohli objektivně říci, jakým způsobem zvěř působí na křivoklátské pleše, byly tady zřízeny 2 pokusné plochy Botanickým ústavem Akademie věd a na nich se sleduje jednak ta část, kde zvěř působí na vegetaci a uvnitř, kde je vliv zvěře vyloučen. V údolí Berounky u Kouřimecké rybárny zůstaly dodnes zachovány poslední zbytky původních nivních luk s velkou druhovou pestrostí rostlin. Jsou výjimečnou ukázkou toho, jak vypadaly louky kolem řek v dobách, kdy se ještě intenzivně nehospodařilo, a zasluhují si proto co nejpřísnější ochranu. Třetím navrženým územím evropského významu je Lánská obora. Její historie sahá do období Valdštejnů, její dnešní rozloha 3000 hektarů vznikla v roce 1816. Pokrývají ji rozsáhlé listnaté lesy a její součástí je údolní nádrž Klíčava. Lánská obora je vyhrazenou honitbou a kromě lovu slouží též k ochraně genofondu oborní zvěře. Solitérní staré duby na okrajích lesa v Lánské oboře jsou nenahraditelným místem pro rozmnožování a záchranu 4 vzácných druhů brouků. Kovaříka Limoniscus violaceus, páchníka hnědého, roháče obecného a tesaříka obrovského. Na kmenech bez kůry můžeme pozorovat chodbičky, ve kterých se vyvíjejí larvy tesaříka obrovského. Larvy žijí po dobu 3 až 5 let v kůře
a později v líku a ve dřevě, kde vyžírají chodbičky a kde se nakonec kuklí. Tesařík obrovský se v Čechách vyskytuje už jen na několika málo lokalitách. Také vývoj našeho největšího brouka, roháče obecného, trvá několik let. Jeho larvy se vyvíjejí v trouchnivějícím dřevě starých dubů. Inženýr Václav Somol je předsedou základní organizace Českého svazu ochránců přírody Silvatica Braille. Ve své práci se specializuje na péči o druhově bohaté louky v údolí Klíčavy. Toto je velká louka v údolí Klíčavy. Je to jedna z těch vlhkých, velmi bohatých luk. Při inventarizaci se na ní našlo celkem 136 druhů vyšších rostlin. Jako louka funguje už dlouhou dobu, je to řádově ve staletích. Již ve stabilním katastru je tento prostor veden jako louka a byla obhospodařována tradičně jako jednosečná s dopásáním. V tom managementu se snažíme pokračovat. Tato louka je pravidelně jednou ročně kosena. Vždycky to bývá začátkem července, s tím, že to seno se sklízí, jako se tradičně sklízelo seno, nebo se alespoň ta travní hmota odstraní. V Klíčavském potoce žije největší populace vzácného mlže, velevruba tupého, v České republice. Velevruby filtrují plankton v klidnější i rychle proudící vodě. Lasturami jsou přitom napůl zahrabáni do dna. Myslím si, že by bylo dobré, aby jsme uvedli na pravou míru otázku lánské obory, nejenom tak, jak je vnímána řadou občanů této republiky, to znamená jako jakousi schránku mysliveckou, ale i záležitosti přírodní, které se v této lánské oboře dějí. Uvědomme si, že lánská obora má 3000 hektarů neboli 30 km čtverečních, to znamená, že jsou tam rozsáhlé věci, ve kterých spolupracujeme s chráněnou krajinnou oblastí Křivoklátsko. Myslím si, že ty vztahy, které máme jako lesní správa Lány a CHKO Křivoklátsko, jsou natolik nadstandardní, že já osobně nevidím vůbec žádné problémy v tom, aby jsme se někde střetávali při vytváření evropských chráněných území v rámci Natura 2000. Naopak domnívám se, že veškeré kroky, které společně děláme, podtrhují skutečnost, že to vedle sebe může fungovat a může to žít. Území navržená do národního seznamu na Křivoklátsku mají díky dlouhodobému harmonickému soužití člověka s přírodou v této krajině předpoklady stát se důstojnou součástí evropské soustavy Natura 2000.